Říká se, že pokud se hráči povede blafák do backendu, brankář nemá šanci. Je to pravda? Co je potřeba k dokonalému zvládnutí této kličky? Ptali jsme se toho nejpovolanějšího. Martin Procházka dával díky backendovému blafáku spoustu důležitých gólů. Blafák do backendu je specifický v tom, že to samozřejmě ten útočník zakončuje obrácenou holí, protože jinak samozřejmě jednodušší asi střílet přirozeně forehandem. A o to je samozřejmě zajímavější pro toho brankáře, on to tolik nečeká, ten brankář. Je důležité to udělat samozřejmě tu kličku rychle. Ještě je dobrý možná předtím naznačit, i když na to někdy není tolik času, takže mně se někdy povedlo, že ty blafáky jsem ani nenaznačil, že ten prostě jel a bez přemýšlení jsem ho prostě udělal automaticky a jde o to, aby ten pohyb byl rychlej, hodně to hokejka se natáhla a pak zakončoval nahoru na ten beton, protože kolikrát ten brankář naznačí dá beton a když se přes ten beton přehodí, tak vlastně tam je prostor, říká se tomu teploměr a tam ten puk propadne. No. Provedl ho ve své kariéře snad 1000krát. Ať se na něj soupeřovi brankáři připravovali jak chtěli, když se povedl, golman neměl šanci. I proto může současným střelcům poradit. V té době to, neříkám, že to byla novinka, ale prostě se mi to hodně, nějakou dobu mi to klapalo a dával jsem z toho ty góly. Třeba Petr Tón, který to udělá, když to udělá hodně rychle, tak ten golman nemá v podstatě šanci. Pro ty brankáře to je hrozně těžký pohyb, protože říkám, je to nepřirozený do protipohybu, jakoby. Když to nečeká ten brankář a ten hráč to udělá rychle, tak si myslím, že nemá moc šancí. Někomu pomáhá kratší čepel, někomu menší hokejka. Nejdůležitější jsou ale rychlé a šikovné ruce a dobrá rychlost nájezdu. Tak samozřejmě to potřeba trénovat. Určitě každý útočník nebo každý hráč to potřeba natrénovat, aby právě v ten pravý moment to tam zvednul. A ještě důležitý moment je to, aby ten hráč nebo ten útočník nebyl blízko toho brankáře. Tam je plno takových věcí, které je potřeba sladit, aby ten útočník byl dostatečnou vzdálenost od toho brankáře, aby to klíč udělal rychle a měl ještě často zvednout ten beton. Zatímco někdo se o zakončení rozhoduje až v průběhu nájezdu, i podle postavení golmana, Martin Procházka měl jasno většinou ještě před nájezdem. Já se přiznám, že v 90% u mě to bylo tak, že jsem jel a dopředu jsem to měl vymyšlený, že to udělám. Že málo kdy to bylo tak, že bych se podíval na brankáře a teď jsem řekl, on stojí vedle, udělám to. Spíš jsem to prostě jako udělal, takže jsem byl o tom, že to udělám. Šlo o to, abych to udělal rychle a v pravou chvíli. Jo. Platí, že klička do backendu je výsadou všech praváků. Většina golmanů totiž drží hůl v pravé ruce a praváci tedy zakončují na méně pohyblivou vyrážečku. Je to právě ta výhoda, nebo aspoň jsem si to myslel v těch dobách, kdy jsem to ještě hrával já, protože samozřejmě pro toho brankáře je hrozně těžký, jak dávat ten pohyb tou vyrážečkou dolů, tak nahoru. Samozřejmě tou lapačkou je to pro něj přirozenější, je to rychlejší. Proto leváci si myslím, že to až tak často nevyhledávají tady ten blafák, ale praváci to dělají hodně často. Já když se dívám na záběry z extraligy, tak minimálně v každém záběru je nějaký takový pokus, kdy to padne. Backendový blafák je už hokejovou klasikou, když se ale povede, nikdy neomrzí. Už tě tady třeba kluci v Řisutech poprosili o to, aby jsi jim ukázal blafák do backendu. No, hecujou mě, protože samozřejmě při tréninku na konci jezdíme blafáky, takže nás hecujou s trenérem, že bychom se měli zapojit, protože to většinou je o nějakou dvacíčku, takže asi nás to nebine, ale já si nejsem jistý, jestli to budu dělat, protože ty to samozřejmě budou okamžitě vědět ty golmani, takže to bych si rozbil hubu, spíš u toho.